Tak ukaž, kámo, uděláme nějaký jump. Pojď na to. Šup. OK. Oh yes, kámo. Tak kolik to bude? Prosím, prosím. Pojď. 63 tisíc. Kámo, nalož to takhle, nalož to, prosím. Prosím, pojď. Pojď, pojď, to tam dostanem, to tam dostanem, to tam půjde. Yes, ty kráso, tady je zase práce na té farmě jak na kostele. Já jsem si myslel, jak ten dnešní díl bude taková pohodička chill a já nestíhám. Čau, já jsem Pedro, vítám vás u dalšího herního videa. Dneska to bude opět Farming Simulator, jedna z vašich hodně oblíbených sérií, tak doufám, že vás i tohleto video bude bavit. Dneska mám v plánu dělat takovou tu klasickou farmařinu, což znamená, že posklízet nějaký pole, co jsme teďkom právě udělali, něco prostě tady poprodávat, jo, nějaký suroviny, tady jsou za docela dobrý prachy, taky mám v plánu postarat se tady o naší farmu, přemýšlím nad tím, uvidíme, jak na tom budeme na konci finančně, že bych možná konečně pořídil to silo, taky vám ukážu, co jsem nahrál za kamerou, že ty naše koně už stojí trošku víc. Možná by taky stálo za to konečně taky upravit tady trošku tu naší farmu a ten terén tady, protože to vypadá fakt otřesně, jak to tady máme, takhle z to vybavení prostě naskládaný na tom poli, takže je toho relativně hodně. Jak jsem říkal, doufám, že vás tohleto video bude bavit, pokud jo, tak určitě dejte lajky, pokud ještě nemáte odběr, tak to 100% můžete napravit. Mega moc děkuju mimochodem za to, kolik odběru teďkon dáváte poslední dobou, jste absolutně skvělí, díky moc, ale já to nebudu okecávat, jdeme se na to rovnou podívat, protože já chci koupit pole číslo 18, protože pole číslo 18, tuším, že je vyrostlý ječmen, nebo na pole číslo 18, čekej, je vyrostlý ječmen, přesně tak, takže já si tady primárně takhle schmoucu našeho borce, rozložím si tady takhle naší tu, naší lištu, trošku tady vycouvnu, ať to máme trošku lepší, šup, krásná práce, Včkem ji dáme dolů, Kvčkem odpojit, tak napojíme ji, no a dojedeme si na to další pole, který právě budu chtít sklízet, zapnu tam klasicky dělňase a my se potom budeme moc, počkej, a my se potom budeme moc věnovat právě i jiným věcem, který prostě za nás borci neudělají, jako například jízdě na koních, kterou ale tuším, že jsem za dnešní díl už splnil, nebo respektive za dnešní den, že už ji mám splněnou. Na to se mrkneme hned, jak tam dojedu. Jej, ne, ty jsi tady přijel, ty kráso. Ten ječmen podle mě se prodával teď za docela dobrý peníze, tyjo, že bychom měli něco prodat určitě. Já jsem samozřejmě za kamerou něco i nasklízel. To vám ještě všechno taky ukážu. Já tady jenom pustím toho frajera a jdeme na to. Možná bych mohl rovnou dát háčko, ne? On si s tím poradí všechno. No jasný. Borec si to všechno sklidí. To... Ježíš, to je retard. Dobrý. OK, ty krása, dobře, tak jo, ještě odvezeme tady naší řepku, kterou jsme tady nasklízali tady na tom poli. Tý řepky nemáme úplně málo a hlavně ta řepka se teďko nedávno prodávala za docela dobrý prachy, ale teďkon to za poslední den, vlastně když tak budu říkat, padlo, takže bych s tím prodejem ještě počkal, i když teda s těma penězma na tom nejsme úplně dobře, no. Já jsem koukal, že teďkon ta řepka je ještě za 1410, což není podle mě úplně tak špatný, navíc je to tady u nás v supermarketu, takže já si myslím, že bych možná tu řepku takhle jako naložil, sice tady to vypadá, že ji nakládáme trochu vedle, ale opak je pravdou, nakládáme to normálně do naší vlečky a normálně bych to tady prodal, protože za to dostaneme nějaký prachy, já přece jenom nějaký prachy prostě potřebuju, dojedeme tam, je to tamhle kousek, prodáme to, vyděláme nějakou škváru, no a pak samozřejmě na tom budeme trošku líp, protože aktuálně jako z mých peněz toho není moc, podle mě mám třeba, nebo hodnota mých peněz jako fakt mých je třeba 80 tisíc euro, za což si úplně nic moc nekoupíme a jak jsem říkal, docela rád bych si koupil už konečně vlastní silo, to by se mi fakt líbilo. Tak OK, tady zase teďkon zajedeme, tady je to strašně špatný s tím doly podvozkem a docela blbě se tady prodává, ale já myslím, že to zvládneme. Nice, ještě než se na ten prodej ale vrhneme a zjistíme, kolik nám to teda vydělá, tak tady mám pro vás takový krátký selloutí okýnko, protože jak víte, tak já už nějaký ten pátek spolupracuju se SteelSeries, je to moje oblíbená značka periferie a oni teď na svém webu udělali takovýho průvodce tím, co si třeba pořídit podle toho, jak zaměřený hráč jste, mají tam nejlepší vybavení pro kompetitivní hráče, pro běžný hráče, pro konzolový hráče, nebo mají třeba nejlepší vybavení pod $100 nebo $50, takže pokud třeba koukáte na budget, tak i podle toho si tam potom můžete vybrat, co by třeba bylo nejlepší. Rozhodně doporučuji se na to podívat, veškerý ty odkazy vám dám tady do popisku toho videa. No a když bych měl shrnout, co tady používám třeba já, tak už nějaký ten pátek používám tady ty sluchátka. Používám je hlavně, když potřebujeme třeba komunikovat s klukama na serveru, na mineru nebo tak. Jinak klasicky standardně mám takhle radši, když hezky slyším. A co se týče myši, tak jsem se zase vrátil k Aerox 3, kterou mám fakt jako extrémně rád a mě strašně baví, jak je prostě lehoučká. Nicméně musím i zmínit Primeku, kterou jsem teď fakt dlouho používal a musím říct, že je fakt super.
Pokud by vás ty produkty zajímaly, tak určitě mrkněte dolů do popisku videa, máte tam odkaz jak na CZCčko, kde si případně můžete nějakou myšku nebo jinou periferii od SteelSeries pořídit, anebo případně právě na ty průvodce. Já jsem ještě tady zapomněl na klávesnici, ale tu nebudu zvedat, protože bych si to tady celý rozházel, mám tady stream deck a podobně, takže už to nebudu řešit, nebudu dělat celoutí okýnko, konec celoutí okýnka. A jdeme to tady vyložit a jdeme konečně vydělat nějakou škváru. Oh yes, kámo. Tak kolik to bude? Prosím, prosím. Pojď. 63 tisíc. Jakože 63 tisíc je skoro dvojnásobek toho, co my jsme standardně měli. Jsem zvědavý, až skončí tady ten den, tak kolik budeme mít jako na účtě, až vrátím všechny dluhy, které mám teď u banky. Jinak někdo tam psal samozřejmě u minulého videa, že se to takhle úplně nemá hrát a je to pravda, ale je to takový trošku... taková ta jako česká očůrávka té hry a není to cheat, není to podvod, je to prostě tak, že ta hra to umožňuje a klasický čecháčkovský přístup je takovej, že prostě toho využije, takže prostě přeprodávat pole je samozřejmě nejlepší věc, jak vydělat rychle prachy. A zase na druhou stranu musím říct, že chtěl jsem říct, že kdybych to já třeba hrál fakt jako úplně pro sebe doma, tak bych pravděpodobně možná ty pole nepřeprodával, ale tady v tom let's play já chci mít co nejrychlejší posun, co nejrychleji dělat zajímavé věci, kupovat zajímavé věci a tím pádem potřebuji hodně vydělávat a nechci se to podvádět úplným cheatem, nebo ne podvádět úplným cheatem, ale nechci cheatovat. Takže mi přijde tady to jako taková skvělá varianta, že opravdu v každém tom díle farmingu se děje něco zajímavého, vždycky něco nakupujeme, děláme, nebo tak, je to prostě podle mě vždycky zajímavý a myslím si, že je to i díky tomu, že právě tady přeprodáme ty pole a že na tom finančně nejsme zase až tak špatně. Nicméně by bylo fakt zajímavý zkusit to i bez toho přeprodávání, ale já se fakt bojím, že by to byla jenom taková chvilková jako... radost pro všechny ty lidi, ale z dlouhodobého hlediska by to nikoho zase tak extra nebavilo, takže proto jsem se rozhodl, že to budeme dělat takhle. Já vám teď ale každopádně chci ukázat tady jednu věc a to jsou naše koně. Naše koně jsou totiž totálně vyhustěný, mám tady o další 3 měsíce starší ty koně podle mě. Všichni jsou vyčištění, všichni jsou úplně na 100% prostě ready, tady když se podíváme potom, tak aktuálně jsou úplně všichni totálně v pohodě. Mohli bychom jim samozřejmě doplnit nějakou slámu a mohli bychom jim doplnit základní krmivo, to asi pravděpodobně uděláme. Nicméně taky si myslím, že oni by tenhle ten den, protože aktuálně je 5:22 ráno, jo, mimochodem. A já už je mám odježděný, já už jsem to udělal tady před natáčením. Tak si myslím, že tenhle ten den by měla ta jejich prodejnice nastoupnout třeba na 2000 nebo na 1500 a ona potom bude stoupat jako hodně skokově, což znamená, že by se fakt měli prodávat za docela dobrý prachy. Uvidíme, jak to vyjde. Každopádně já si teda teďkon tady vezmu ten druhý traktůrek. Máme tamhle naší malou vlečku, konečně to využijeme. Tady s tím traktůrkem jsem najezdil 0,1 hodiny, což znamená, že fakt málo. No a půjdeme jim doplnit, doplníme jim nějaký základní krmivo, buď čirok, nebo něco jiného. Já se ještě podívám, slámy tam mají hodně, takže to řešit nebudeme. Vezmeme si tady tu standardní vlečku a já v ní nic nemám, OK, takže takhle otevřeme ten poklop. Počkej, já potřebuji dosila. No a to mě přesně štve, že já teď musím jít dosila až tamhle někam dozadu. Na druhou stranu, já tady do té vlečky můžu fakt naložit jenom věci pro koně, protože zatím ji na nic jiného nevyužiju. Ale já bych do budoucna určitě chtěl pořídit slepice, možná, že už to bude brzo. A pro slepice potom budeme potřebovat tu vlečku třeba odstrojit někdy, abychom tam mohli naházet ty bedny s těma vejcema. I když si myslím, že i přesto bychom je tam mohli házet dovnitř, že oni tam nemusí být nějak jako extra naskládaný a... uvidíme, jak by to mohlo fungovat. Ty slepice, co jsem slyšel, tak jsou docela zajímavý teďkon ve farmingu, takže bych se na ně chtěl mrknout, ale teď si primárně dodělat ty koně, když už jsem si, ježišmar, to jsem si tady nejel blbě, když už jsem si takhle pracně prostě zařídil všechny. Pedro, ty krása, teď tady bude hrozný to tam nacouvat. No kámo, s tímhletím se nedá couvat. Kámo, nalož to takhle, prosím. Prosím, pojď. Pojď, to tam dostanem, to tam půjde, yes, tak jo, dáme jim oves, toho máme víc, nebo tý máme víc, ovsa, tohle to asi bude stačit, možná dost pravděpodobně, i když já to můžu jako naložit teoreticky plný, ale není to nutný, protože vím, že tohle to jim bude stačit, takže jim doplníme tady trošku ovsa, doplníme jim možná i trošku slámy, ty kráso, kámo, hele, ale on má co dělat tady ten traktůrek, on prostě nejede už, a tamhle mi stojí zase kombajn. Ty kráso, tady je zase práce na té farmě jak na kostele, já jsem si myslel, jak ten dnešní díl bude taková pohodička chill a já nestíhám, jo, on naštěstí jede, dobrý, tak jo, stíhám, OK, všechno v pohodě. Tak, nazdar hoši, jsem tady, měl bych to vykládat na stranu vlevo, to se tady dá nastavovat, mimochodem se to dá nastavovat i tam té druhé vlečky,
že si můžete pomocí účka, teď to mám vyložit na stranu vpravo, vyložit dozadu, výsypka zrní jenom, ale já to chci vykládat vlevo, protože to bude tady vypadat fakt dobře, sledujte to. Co takhle pěkně jako rosto a pěkně to tam takhle vysype, to mi přijde jako super. Máme kompletně plno, samozřejmě ono se tam toho moc nevejde, ale to vůbec nevadí. Já to prostě průběžně budu dokupovat, pravděpodobně si i po tady těch koních pořídím ještě nějaký, ale nikdy jich asi nechci mít víc jak 8, protože by v tom byl hrozný zmatek. Mně se takhle líbí, že ty koně jsou každý jiný. A tím pádem já tak jako už z první dobrý skoro poznám, kterýho už mám odježděnýho a kterýho ne, což je na tom fakt jako super. Asi bych nerad tohleto jako měnil, takže jako musím teda říct, že ty koně podle mě v 19 byly nějak míň náročný, nebo nevím, prostě možná by stál za to fakt ten horzel, pro mě by se fakt líbilo, kdyby se na ty koně dal třeba najmout nějaký ten pomocník, že by je fakt odjezdil stejně jako tamhle jezdí s tím kombajnem, takže by prostě jel fakt pomocník, který by je odjezdil klidně za nějaký fakt solidní prachy, s tím jich neměl problém, ale aby jsem se o ně prostě nemusel takhle starat, to by bylo fakt bomba, protože takhle ty koně jako manuálně odjezdit je sice jako v pohodě, že se můžete koukat tyjo na film nebo něco, nedávat za stolik pozor, jet s tím koněm na jednu stranu, na druhou, ale prostě je to otravný s těma koněma jezdit. Musím jako uznat, že fakt to není úplně, že bych z toho byl nadšený z těch koní, samozřejmě ono nám to potom dropne hrozně peněz a to vás bůsne do toho je pořídit znova, ale stejně, není to prostě pohodička a je fakt škoda, že když už takhle si zapracovali na těch pomocnících tady, že jim můžete dát různý úkoly jako odvez, přivez, nalož a nevím co všechno, tak by možná bylo super, když by tady udělali i pomocníka právě na ty koně, no, jako standardně ve hře, ne jako mod. Já tady teďkon vyložím to seno, protože budu potřebovat naložit slámu na podestýlku, takže tady vyložím takhle pěkně seno, ať to tady máme, já tam toho sena teda mám randál hroznej. Ale myslím si, že by to měl tady borec zvládnout a teď tady naložíme tu slámu. Já si takhle pěkně překliknu dovnitř, protože se mi tam potom najíždí líp. A já si upřímně teď nejsem jistý, ve kterém mám slámu a ve kterém mám seno. Možná to uvidím, když dám F1. Rko, zahájit plnění, už to jde. Seno, OK, tak tady máme seno, takže musíme do toho druhého. Máme tam 250 000 litrů sena. Máme ho prostě hromadu. Rko, a tady máme slámu, OK. To jsme tam možná mohli řádkovat tady s borcem. To jsme trošku nezvládli. Možná by se tady dalo řádkovat. Nevím, nejsem si úplně jistý. A co tady dělá blázen? Jo, hele, počkej, půjde to. Půjde to, kámo. Budeš řádkovat nebo nebudeš řádkovat tady? Podle mě bys možná mohl řádkovat. Nice. Krásně, takže si můžeme doplnit zásoby, ty jo, aspoň maličky. Počkej, kámo, tady takhle nechám jet. Ať to tady trošku dojede. Pak vezmeme tady borce, tomu naplníme tady trošku nějakou slámu, anebo jsme to mohli pozbírat jenom, já to nebudu plnit, kámo. Můžeš už trošku zatočit, děkuju ti moc. Véčko, Béčko, tak ukaž, já si myslím, že tohle bude absolutně stačit. Jakože tady takhle trošku té slámy bude absolutně stačit na to, kolik já jim potřebuji doplnit. 5000 litrů tam mají max, já si myslím, že tohle bude úplně jako... Já si myslím, že té slámy bude až moc. Nebo jim, buď jim chybí 5000 litrů, anebo je 5000 litrů jako max a myslím si, mám takový divný tušení, že 5000 litrů bude jako max, takže tohle by mělo asi stačit. Tak chlapci, jsem tady. Jsem tady s vaší slámou na podestýlku, ukaž, tak vám to tady pěkně doplníme, ať to tam máte pěkně všechno ready. Já vám říkám, že to bude, no jasně, to bude totálně maličko. Ty krása, nemohl bych ji tady jako vyložit. Že by tady prostě byla, takhle. Co? Jenom jako, že bych si ji tady takhle nechal. A oni si to možná budou doplňovat to, možná když ji tady vysypu. Tak je pravděpodobný, že to možná budou doplňovat. A jestli ne, tak... Nebo jestli jo, tak to bude fakt hustý. Podle mě to bude nové doplňovat tu slámu. Podle mě takhle to fakt jde, abych tam teoreticky mohl vysypat i ty ostatní suroviny. A nechat je tam takhle prostě bejt a podle mě by to fungovalo. Já tady ještě pozbírám teda takhle to seno. Krása, paráda, ty krása, ale je teda znát, že i tady ten střední traktor má tady s tím co dělat. Tady s tím sběracím vozem, jakože není to úplně OK. Nicméně, máme to teda ready, ty koně jsou úplně v pohodě, tady máme doježděno, tady to asi řešit jako nemusíme úplně. Řádkování a taky asi jako jedno, tady to ještě můžeme takhle jako dokydnout jenom. A tím pádem konečně můžeme prodat tady to pole, což je super, protože tím pádem můžeme vrátit náš dluh. No a hlavně můžeme zrychlit čas, teďko nemáme nakoupený teda nic, nic tady není ani vyrostlý, tady ještě na 20, něco vyroste velmi brzy, na 22, na 11 se vyroste, jako jo. A pak jsem ještě koukal, že docela sojový boby se prodávají za docela slušný peníze. Není to úplně moc, ale budu si je teď chvilku hlídat mezi tím, co tady borce budu vykládat tak a zrychlím čas, tak si budu hlídat teď ceny, protože
teď je náš cíl něco ještě prodat. Máme toho fakt hodně a docela rád bych něco prodal. A já můžu zrychlit, kámo. Můžu zrychlit úplně na full. Teďko nám podle mě vystoupnou i tady koně. Z 1038 jsem zvědavý, kolik budou mít na konci dne. Krmivo mají, slámu mají, jsou vyčištěný, jsou odježděný. Což znamená, o koně je dneska postaráno. A teď já potřebuji jenom tady vidět, jak se budou hýbat určitý ceny. Třeba tady to by mi fakt bavilo, kdyby to bylo třeba za dvojku. Já tady mám papír takový, který si postupně píšu. A na tom papíru mám ceny, za kolik jsem viděl třeba něco prodávat, jo. Viděl jsem třeba pšenici za 905, což samozřejmě není úplný max, mám na to staženou i tabulku. Ale prostě podle toho si udělám představu, jenom za co se kolik kdy prodává. A třeba oves jsem viděl za 1360, řepku jsem viděl za 1455, čirok jsem viděl za 1025, OK. OK, 1025, to bychom možná mohli prodat. Tady do Felsbrunu jako čirok. Tak, jak jsou na tom slunečnice? 1881, to je úplnej max, kolik jsem kdy viděl. 1858 sojový boby je hodně, hodně dobrý a roste to. A už jsem je prodával za 2082 a to je podle mě úplnej max a kukuřice 1072. OK, to je taky trošku víc, ale není to žádný jako extrém. Jako ty sojáče jsou docela zajímavý, jo. Ty kdyby vystoupali fakt na 2000, tak to prodám. Za 2000 už to určitě prodám, to vím. Já tady možná mezi tím odvezu tady toho borce, anebo prostě uděláme to, že už si pořídíme. Ne, počkáme, ještě nebudu pořizovat silo. Ne. Jdeme to do mé odvíst, nebudeme ještě pořizovat nic, budeme hlídat. 1895, já to na 99% prodám, protože to je fakt dobrá cena za ty sojáče. A já tady úplně nevidím, že by teďko měli nějaký sojáče růst. Počkej, podíváme se. Jo, 4 tady. Ale ta je teďkon sklizená, takže nejsou tady žádný, takže já ani nemám šanci je teďkon někde jako nazbírat ještě, že bych jako vydržel, že je dosklízím. Prostě ne, prodám je pravděpodobně. Tak tady vylož ječmen a jdeme se 1906. Já bych je prodal za 1906, mně to nepřijde špatná cena. Mně to přijde dobrá cena, já potřebuju prachy, jako jasně, kdybych je prodal za 2000, tak na tom udělám kolik? Na 40 000 litrech. Tak na tom udělám o 4000 víc. A kdybych je prodal za 2100, tak na tom udělám o 8000 víc, jo. Ale i tak 80 nebo 84 nebo 88 už není takový rozdíl, takže si myslím, že se to fakt vyplatí prodat. Důležitý je, že ta cena už jako v základu je fakt docela dobrá. A možná k tomu ještě prodáme něco. Možná k tomu asi prodám i tu kukuřici za 1072. Není to žádný randál, ale jako já ty prachy potřebuju prostě teďkon. Čirok už jde dolů. Ale oves nám stoupá na 1275, tyjo, což není vůbec špatný. Já ještě zkusím zrychlit čas. Oves jsem nejvíc viděl za 1360. Ty krásu, a ječmene máme 102 000 litrů, kámo. Ječmene máme 102 000 litrů, tak to je masakr. Ta oves se zasekla na 1310 eurech za 1000 litrů. Já jsem viděl za 1360, ale jak říkám, já bych možná fakt prodával dneska. Já bych možná fakt prodával, protože ty prachy prostě potřebujeme. Už jsme vydělali nějakých kolik, 60 tisíc, nebo kolik jsme dneska vydělali na tom prodeji, kolik to bylo, jenom abych se podíval. 63 tisíc euro, jo. A teďkon, pokud tady prodáme fakt jako hodně, hodně věcí, tak bychom mohli vydělat fakt jako raketu, mohli bychom vydělat nejvíc, co kdy vyděláme za jeden den. Takže já to tady možná naplním všechno. Prodáme prostě tu oves, já bych ji prodal. Hele, Felsbrun, oves, já ji naložím. Já ji naložím všechnu. My na ty koně za stolik toho ovsa nepotřebujeme. A bude nám stačit ten čirok, který máme, který se prodá za málo teď. Takže bych prostě prodal všechen oves. Všechen oves, tak. Okidoki. Do dalšího 100% naplníme ty sojáče. To je jako jednoznačný. Tak kamaráde, pojď. Naplň to. A potom tady ještě pravděpodobně bych prodal kukuřici. Za 1072 mi to nepřijde špatná cena a všechno to odvezeme do Felsbrunu a bude to hustý. Bude to fakt hustý. Takže ještě navíc tamhle v zadním vagónu, podle mě, můžeme naplnit. Ačka, já tam zkusím takhle zastavit. Můžeme podle mě regulérně naplnit i kukuřici. Můžeme tam naplnit kukuřici? Možná nemůžeme. Ačka, čtvrtý, Enko. Jasně, kámo, teď jsem to otevřel, já jsem na to přišel. Dobře, tak pojď. A teď budu doufat, že tam můžu dát kukuřici, protože ono je taky dost možný, že to nebudu moc udělat. Erko. Jo, jasně, ono to nepůjde. Já jsem se toho trošku bál, tohodle, že on to ten vlak nezvládne. Tyve, anebo jsem to naložil blbě. A možná bych to mohl naložit do jiného vagonu.
No nic, nedá se nic dělat. Jedem, pojedeme bez toho, prostě kukuřici si necháme. Třeba to je štěstí v neštěstí. Nicméně si myslím, že teď si vezeme nějakých přibližně 120 tisíc plus minus 120 tisíc euro do Felsbrunu, takže to není vůbec špatný. S těma 63 to dneska udělá nějakých 180 tisíc euro výdělek, což mi nepřijde vůbec špatný, teda upřímně. Tak nazdar vláčku, ano, jasně chci. 136 tisíc, kámo. Plus 63, takže máme plus minus 200 tisíc. 200 tisíc euro dneska vyděláno. To mi přijde jako hodně, hodně dobrý. To mi přijde hodně dobrý. Nemáme koupený žádný pozemky, jak pak jsme na tom s dluhama. Jasně, tady musíme vrátit dluh. Nicméně dneska jsme vydělali 200 litrů skoro, což je skvělý. Tady máme samý mínusy prostě za ty poslední dny a tady dneska 197 tisíc euro. A to tam máme ještě odečtený nějaký určitě, hele, příjem ze sklizně 200 190, kámo. To je největší příjem ze sklizně, který jsme kdy měli. OK, tak to mě baví. Ten ječmen by to chtělo prodat taky. Ten ječmen, toho bych se chtěl zbavit. Tak já tady teďkom posunu tady naše věcičky, protože tady ještě upravíme tu farmu, jak jsem říkal. To je důležitý, máme to tady pěkně hnusný. A samozřejmě mezi tím já můžu v klidu zrychlit takhle čas, protože stejně nemáme co sklízet, nemáme co dělat, v okoně je postaráno, všechny pole jsou sklízený, všechno máme prodaný, nepotřebujeme řešit teďkon ceny. Nikde to nevypadá, jako že by se to posouvalo nějakým fakt jako skvělým směrem. Takže tohle to máme všechno pořešený a můžeme se tady trošku věnovat naší farmě, která si myslím, že to zaslouží, protože aktuálně to tady vypadá příšerně. Tak ukaž, kámo, uděláme nějaký jump. Pojď na to. Šup. OK. Hej, tak to by mohlo být hustý jump. Počkej ještě jednou. To bylo nové 2 metry vysoko. To ještě když rozjedeme víc, tak to možná jako vyskočíme vejš. Tak pojď, tohle bude rozjezd jako blázen. Kámo, největší jump v historii farmingu. Ty kráso. Tohle mi neuvěří, počkej nikdo. Šup! A dobře, teď jsem trošku posunul tu lištu, ale stejně to bylo zajímavý. V první řadě potřebujeme úpravy krajiny, potřebujeme malovat a dáme tady nějaký jako štěrk nebo beton nebo něco takového. Něco, co prostě působí podobně jako tohle tady u té naší stanice. No co je tohle? To je hlína, asfalt. Asfalt není špatný, ukaž to. Jo, dáme asfalt, kámo. Dáme 100% asfalt. Já to tady trošku teďkon zvětším. Já bych 100% udělal jednu věc, já bych sem přidal potom nějaký ty přístřešky. Minimálně tady ten jeden malý přístřešek bychom se mohli dát. Že ten by byl fakt dobrý. Zacouvat sem vždycky s těma věcma na to sečení té trávy. Jako tady mi přijde blbost dát ten velký přístřešek, protože dáme sem ten malinký. Tady bude fakt dobrý, protože tady rovnou můžeme zacouvat potom, bude to takový jako opravárenský, tady mně se to líbí. A máme to tu. To vypadá docela dobře. To vypadá docela dobře, nicméně nevím, jak to udělat tady, protože když tady dáme ten velký přístřešek, což samozřejmě můžeme udělat, tady to nepůjde. Půjde to tady, jo, půjde to tady, takhle. No jenže tady mi už nedosáhne to mytí, ale tady, mně to přijde tady, že už to bude prostě překážet. Že už to tady prostě bude překážet, že když to dám takhle sem, takže tady potom, když dáme ty sila, tak už to bude překážet. Tak možná to dát normálně tady, samozřejmě vím, že teďkon to nejde, ale dá to normálně tady. Tak by možná vypadalo jako dobře. A nebo to naopak ještě můžeme dát sem. Můžeme to dát takhle prostě sem, aby to bylo prostě tady. Takhle. Protože tady by se rovnou dal udělat ten výjezd a rovnou si tady nakládat třeba ty vlečky nebo něco takového, to by mi přišlo docela dobrý, tyjo, tady. A potom bych se mohl přijet s těma vlečkama nechat je tady, nebo nějaký ty lišty nebo něco takového. 35 tisíc, kámo, no. Jako je to samozřejmě zbytečný, no, ale tady mi to přijde blbost, nebo to dám naproti, no. Nebo to dám tady, přímo naproti. To je možná jaký šlo, aby tam ten výjezd byl, to je možná lepší varianta. Dá to tady fakt naproti tady tomu. Takhle to je fakt dobrý. Ne, nevadí mi to takhle, takhle je to fakt v pohodě. Když se na to takhle podíváme, tak je to fakt super. Tady budeme parkovat právě ty naše stroje a tamhle budeme parkovat ty vlečky a podobně. Dává mi to docela smysl, přijde mi to docela dobrý takhle. Ještě uděláme jednu věc. Ještě dáme tady malování. Vezmeme si tady asfalt, trošku to zvětšíme tady. Takhle by to mohlo jít, to vypadá docela i pěkně. Tady to rovnou taky takhle se ještě trošku jako zamázne, ať to vypadá tady i dobře. Zkusím to ještě naklonit tady a uděláme to pěkně úplně po celém tom obvodu takhle. Což se má tady to dáme takto. Tak, takhle mi to nevadí. Ta tráva tady mi vůbec nevadí, takhle to je v pohodě. Tady každopádně asfalt uděláme, to je 100%. Až kamkoliv půjde. Tady tu cestu podle mě nemůžeme my nějakým způsobem ovlivnit. Chápu, ta cesta tady prostě musí být. Rozumím. A tady bych udělal výjezd nějaký.
Že tady prostě budeme jezdit pryč. Takhle tudy. To je vončo, to se mi líbí takhle. Takhle je to super, počkej, ještě tady pod tím to uděláme takhle, ať to není pěkně hnusný tady pod tím. Takhle, tady to rovnou taky doladíme. Tady to rovnou, tady tu trávu možná můžeme nechat, anebo možná nemusíme. No tak jo, máme to hotový. Naše farma už konečně vypadá tak trošku jako farma, protože už jsem si tady pouklízel veškeré moje vybavení, veškeré moje stroje. Mám v tom trošku systém, byť si myslím, že to ještě bude chtít zlepšit, ale chtěl jsem vám to teď jenom ukázat ještě, než tady ten díl ukončíme. Takže v první řadě udělal jsem tady nějaký asfaltový jako okolí, okolo těch seníků. Já mám ten asfalt rád, na mě prostě působí čistě a než když tady jezdí takhle tady na tom poli, tak prostě mi to přijde, že na tom asfaltu, že to prostě působí na mě jako čistěji a úhledněji. Vím samozřejmě, že to je takový trošku nereálný a že to možná někomu vadí ten asfalt, ale já to mám prostě rád, takže tak. Tady by mělo potom někdy do budoucna přijít silo, který jsem se nakonec rozhodnul ještě nekoupit, protože je za 200 tisíc nebo stojí 200 tisíc a já bych zase neměl žádný prachy a myslím si, že určitě najdu jako lepší jako varianty, kde utratit peníze, než právě za silo, který můžeme používat právě na tom vlakovém nádraží, kde je jako docela v pohodě. Tady vedle, tady pravděpodobně možná vedle ještě něco bude. Jo, tady jsem nechal ještě prostor, aby se tady dalo případně vyjíždět nebo tak. No a tady jsem dal v podstatě většinu vybavení, kterou mám. Tady máme prostě kombajnový lišty, na který si právě můžu přijet tady ze strany takhle a hezky si je vzít, což mi dávalo docela smysl. Ve prostředku máme právě vlečku a máme tady ten sběrací vůz a tady máme všechno na trávu, což pravděpodobně budeme potřebovat vždycky jednou za čas a tady prostě bude travý čas, kde prostě máme sekačku, máme řádkovačku, máme obracečku, takže tak. Tady potom máme kombajn a samozřejmě oba dva traktory. Já jsem původně ještě přemýšlel, že bych ten traktor malej dal tamhle k tomu, k té stáji, ale nakonec jsem se rozhodl, že ho budu parkovat tady a případně pokud bychom do budoucna pořídili víc traktorů, tak ten malej přesuneme, ale teďko mi to tady nevadí, dokonce tady máme ještě jedno prázdné místo, takže to je v pohodě. A poslední věc, co jsem udělal, je to, že jsem tady tu menší vlečku, ve který máme právě oves nebo čirok, nebo co to v tom máme, tak jsem jí dal tady sem k těm koním. Musím teda říct, že se s tou vlečkou fakt blbě couvá, protože má vlastně taky něco jako doly podvozek. Nevím, možná se to dá uzamknout tohle, to si úplně nejsem jistý, ale strašně otravný to je. Strašně otravný s tím couvat, takže není mi to úplně příjemný. Možná bych měl vymyslet nějakou jinou, ale to se nedá nic dělat, zatím to takhle necháme a přece jenom já s tím nebudu muset zas až tak často vyjíždět, protože ty koně jsou na tom fakt dobře, mají kompletně prostě o všechno postaráno a není potřeba sem teď něco jako dovážet. Jinak ta cena jim za stolik nevzrostla, prodávají se aktuálně za necelých 1200 euro, což znamená, že už jsme jako za každého toho koně 400 euro v plusu, ale to nepočítám ten čas, který jsme tomu věnovali. No tak jo, já si myslím, že to pro dnešní video bude všechno, já vám mega moc děkuju za zhlédnutí, doufám, že vás bavilo, že se vám líbilo. Pokud určitě dejte ty lajky, případně odběry, budu za to mega moc rád. Pokud máte nějaký rady, nápady, názory, triky, tipy, klidně to sem pište do komentářů, za to budu taky extrémně moc rád. No a budu se těšit u dalšího dílu Farming Simulátoru. Mějte se fajn, díky moc a čus!